Dobrý den, moje firma se zabývá estetickou medicínou a okrajově i léčbou bolesti rázovou vlnou a mitochondriální medicínou. V estetické medicíně preferuji neinvazivní a biologické metody. Zabývám se jak obličejem, tak tělem. Na obličeji hlavně liftingové procedury, neinvazivní plastika víček, plexrem a léčba, samozřejmě léčba vrásek. A na těle nejčastěji léčbou celulitidy a odstraňováním špičku biologickou lipolýzou. Teď zrovna začíná sezona plastiky víček a metod, které se používají v zimě, to znamená různé léčba akné, derma a abraze. Chodí ke mně celé sociální spektrum, moje metody jsou relativně finančně dostupné, protože nejsem zaměstnancem velké kliniky, mám svoji vlastní firmu. Vybírám si metody, které jsou v první řadě šetrné, nezanechávají dlouhodobé stopy na obličeji, neprovádím tedy chirurgické zákroky. Estetické medicíně se věnuji 5 let a absolvuji ročně zhruba tak každý rok 10 školení na nové metody. Pečlivě si vybírám tedy metody, které fungují, ale přitom nejsou invazivní.